duel je podle profesionálních pravidel, to znamená 3x5 minut. Tak jsme tady. Heavyweight. Já, David Závoda. Já už jsem o něm dneska mluvil a tím nástupem si to jenom potvrdil, jaký je to pohodář a jaký má nadlety na ten zápas. Že vlastně ještě před třeba zápas sama tady chodil s klukama do rohu a jaka si udělal takovýhle pohodový nástup a jde si zafajtit pro radost. Tak my jsme říkali, že to bude taková ochutnávka vlastně, těžká váha. Oh, ale začínáme hodně rychle. Oh. Tak David Závoda vlastně s Jevgeniem Orlovem už zápasil na M-Fighter 5 a prohrál. No ale na supertiu máme teda začátek jako blázen. Obrovské tempo na obou stranách. Závoda se pokouší jako dostat zápas na zem, ale Fencel to teda odmítl a hlavně tvrdýma úderama z začátku a přišlo mi, že Závoda byl i trošku chycený a otřesený. Tady jsou boje pletivá. Tady samozřejmě každý ten úder i v tom klinči je znát. No hlavně ta váha, když je 120 kilo, nebo nevím, co kluci navážili, podívám se schválně. 110. 108, 111. 111 Fencel. Tak když se na tebe přišpendlí 111 kilo, ještě vyvine svou sílu. A teď dva lokty, chytl Závoda. Fencel teda se ukazuje a high kick. Na super tihu, Závoda se snaží vracet. Tak a Fencel. Super koleno, tam si myslím, že zase trefil. William Fencel teda zatím ty údery fakt trefuje a trefuje tvrdě. No a brání takedowny. Zatím úspěšně. Teď už neúspěšně. A hra se mění a Závoda je nahoře. A uvidíme, jak moc mu ubralo sil ty tvrdý údery, který inkasoval ze začátku zápasu. Jsem zvědavý, jak dokáže využít tu hodní pozici. Zatím ho ten Závoda dobře svazuje. William Fencel to dobře brání, přesně tak. Stahuje tu hlavu, nedává tam prostor na nějaký údery. Když teďka se Závoda zvedl, tak ho naopak zase odtahuje. A hnedka upkicky a zvedá se, super práce od Fencela. Hnedka zvedák. Fencel, další zvedák, hák. Koleno, další koleno. Teďka uklecel tam koleno jedno za druhým. Loket. Teď skvělej tlak od Fencela. No po té, co se postavil na nohy, tak opravdu vrací Davidovi Závodovi ten takedown i úroky. Tou kombinací a koleny. To teda ale jako tempo na super tihu a zápas teda skvělej zase. Závoda teďka hezky se zbavil těch rukou pomocí kolena a otáčí to a bude chtít jít zase na zem. A Fencel odmítá, dává další kolena a tvrdý zadní. Teď další kolena, ten thajský clinch. Tři kolena po sobě a údery. A zasahuje, zasahuje. A Závoda se snaží a už ani nejde mu ten takedown dát do toho. Dobrý sprawl od Závoda se snažil ubránit takedownem, ale už neměl síly a je ve spodní pozici. Něco přes minutu do konce kola, ještě poměrně dost času na využití té horní pozice, minimálně na ground and pound. A damage teda už tam taky znatelná. A William Fencel, která mě překvapil, fakt skvělý výkon. Další lokty. Hezky si drží tu pozici. Další lokty.
přetočit. Dostal se. Dělá si, Milan Fencl se dělá pěkně místo na ty údery a na ty lokty. Milan Fencl vrátil zpátky na záda. Poslední 10 sekund prvního kola. Velmi úspěšné premiérové profesionální kolo pro Vilema Fencla, ať už ten zápas dopadne jakkoliv. Nabitý kolo, na Super TV teda hodně nabitý kolo. Tak začali jsme hodně zostra první kolo, vidíme jak druhá část, vypadá to obdobně. Že se na něj Přesně tak. Ale hezky se vytočil do strany, nenechal se přišpedli na pletivo a hezky to otočil a závoda zase na pletivu zády. Stampy od Davida Závody, který je zády k pletivu. Zkusil koleno. Trefil, ale hezky se zase zbavil ty ruky chycený. Nicméně zápas teda baví mě a musí bavit i diváky teda. Na Super tíhu vidíme jako fakt skvělý dynamický zápas. Závora teď takovou penaltový low kick, nebo takový calf kick. Jde vidět, že kluci do toho dali ze začátku fakt hodně, už se trošku zpomalili, ale ta hmotnost tam furt je a ty údery jsou razantní a už ten pohyb a teďka přestřelka končí klinčem. Bez Davy Závoda dokázal překonat tu vzdálenost, za kterého právě Vilém a chytal ruku a už ho má po celost. Dokázal si Viléma Fencla stáhnout, ale ten se zase super vytočil. A zase tam rve ty nohy na upkicky, jasně, že se v závodu odkopnou. Závora dobře přešel a má horní pozici. Dostal se do Hagardu, za kterou může dobře kontrolovat tu horní pozici. Vytahuje, Vilém Fencl super se vytáhl. Vilém Fencl výborně pohyblivý. Konec. Tam závod, a teďka nedovolený upkick podle mě, jo. Vlastně pokud má, kluci jsou natolik gentlemani, že rozhodčí nemusí přerušovat, neví co se děje. A asi si toho nedovolného kopu nevšiml. Ale je vidět, že i v takovémhle zápalu boje kluci jsou si vědomi, že vlastně udělali chybu. Já nevím, jestli diváci třeba znají všechny pravidla, pokud se jeden borec dotýká třema bodama země, v této fázi byl na kolenou, tak se nesmí kopat do hlavy. A vlastně Vilém Fencl ze spoda tam kopnul patou Závodu do hlavy a hned si to uvědomil a přestal, ale rozhodčí to asi evidentně neviděl. Udery ze spodu. A pak na nohu. A teď se zdravej. A ve venku Fencl. Skvělý zápas. Fencl zase neuvěřitelně dostal z té páky na nohy. Skvělý zápas a vidíme hodně obraty v tom souboji. Na Super TV až moc, je to nahoru dolů. Je to fakt... Tak, stále více než minuta do konce kola. Kusolokty. Je vidět, že oba už nechtějí zase plítvat silami. Lokty z levé ruky od Fencla. Gary z pravé. Nicméně dobře Fencek kontroluje pozici a
občas tam pouští nějaký údery nebo lopty a tu damage dělá. Super kolo. No, náročný dvě kola. Jsem zdravý. Teď to bude i o fyzické kondici. Kdo to tam ještě vyštrachá víc. A vzájemný respekt. A Hala to kvituje. A už jdeme do tvrdého souboje po přátelském obětí. Po přátelském obětí hnedka kopačku na hlavu. Aha, dobrá puška tam prošla. Je vidět, že ta dvě kola si vybrala svoji daň. Kluci jsou na fyzické stránce. O poznání pomalejší. Ale bojovnost nechybí. Kusil loket na dálku. Ani jeden už nechce příliš riskovat. Závora je dopředu do tlaku, já si myslím, že bude se pokoušet zase o další takedown. A už máme ruce u pasu, už se nechá těžko teda. Zkoušel střístné údery, ale už taky chybí na časování. Hlavné jecovačky. Teď asi udar do rozkroku jsem pochopil, já jsem to teda neviděl. A ona možná pauza bodne oběma. Tak pokračuje se. Teď bylo divoké tempo v prvním i ve druhém kole, tak teď samozřejmě to jo. Už je to hlavně o bojovnosti. Teďka, kdyby tam někdo měl od těch 10% víc ty kondice, tak by se to dalo vyhrát v půzovkách jen tou kondicí, že by tam byl čerstvější. Pěkný high kick. David Závora se pokusil vracet, ale myslím si, že už tu nohu tak vysoko nedostane. Pokouší se zase na tělo a bude zkoušet házet. Tak chycení tam je. A je tam takedown. Takedown úspěšný v polovině závěrečného kola. To pro závodu docela důležitý. To jsou samozřejmě plusové body pro rozhodčí. No a je také předpoklad, že Willem Fencer už nebude na té zemi tak mrštný, jako byl v těch předchozích kolech, kdy se dostával z těch spodních pozic. Zatím zkouší údery i ze spodu Willem Fencel. David Závoda prakticky zalehl teď svého soupeře. No, David Závoda mě přijde, že kondičně už je hodně vyčerpaný a snaží se to jakoby odkontrolovat ten zápas v pozici. Ale teď se snaží přejít ten gard a jen jsem to dořekl a už mi ukazuje aktivitu. Poslední minuta zápasu. Ale teďka Willem Fencel teda ze spora určitě aktivnější, snaží se dávat víc údery.
i nepříjemné lokty. Závora dává double údery na tělo. Opravdu větší ofenziva tentokrát ze spodu. Půl minuty do závěru tohoto souboje. Ještě lokty od Vilema Fencla. Bohužel ta razance už není taková, že by to tomu soupeři nějakým způsobem ho zastavilo nebo způsobilo nějakou větší damage. No, ještě to rozjíždí Vilem Fencel. Bubeníček ze spora. Je to konec, oba dva si zaslouží velké uznání a velký potlesk. Obrovský výraz respektu a přátelství mezi oběma. Tohle vypadá, a vítězem tohoto duelu se stává borec z rohu Šedivého, Vilém Fencl. Jeho úspěšný profesionální debut za ty první dvě kola. A je v tom závěru vlastně stejně jako navážení, vracíme se k tomu. Přípitek po zápase a tak to má být.